Ahoj děti, podíváme se na stranu dvě, prázdná hvězdička, cvičení jedna. Přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Dívka s copama má dva sešity. Asi má i psa. A ten se jí dostal do tašky a začal trhat. Jeden sešit, roztrhal. Takže se podíváme na znázornění. Má dva sešity, to jsou tyhle dva. Teďka přišel ten pes něco a začal trhat. Takže bez budeme škrtat. A jeden sešit, roztrhal. A já ho teda ještě přeškrtnu. Tak, dva bez jedné rovná se, ano, tady ten jeden sešit, rovná se jedna. Dvě bez jedné rovná se jedna. Ještě tu otázku. Co by mě tak mohlo zajímat? Hm, možná to, kolik holce s copama zůstalo neroztrhaných sešitů. Čili měla dva, jeden pes roztrhal a zůstal jeden. Tenhle, ten jeden, neroztrhaný sešit. Tak, podíváme se do druhého cvičení. Paní učitelka má dvě vázy. Juida. Matýsek byl asi neopatrný, rozbil, rozbil jednu vázu. Podíváme se na znázornění. Takže paní učitelka měla dvě vázy. Dvě vázy. Teďka se něco rozbíjelo, takže bez bude škrtat. Škrtne jednu vázu, ta je úplně rozbitá. Dvě bez jedné rovná se, tady ta jedna zůstala celá. Dvě bez jedné rovná se jedna. Takže jsme si na dvou úlohách ukázali, kolik je dvě bez jedné.